čtu, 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 já ráda. Čtu, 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 já ráda čtu, ale strašně pomalu. V kapitole první stojí velký dům. Dům, dům. V kapitole druhé dům udělá bum. Bum, bum. V kapitole třetí dům bydlet dostanu. A jestli pak se skrz tuhle tu knihu dostanu, já ráda. Čtu, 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 čtu. Já ráda. Pomalu. Wow. V kapitole první má Mára Máju rád. V kapitole druhé chce být už jen kamarád. Cože? V kapitole třetí Jitka pokouší. A jestli pak se skrz tuhletu knihu prokouší. Ne, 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 ne. Já ráda čtu, ale strašně pomalu. Stop! Yeah.